vítejte na Illuminate Night v parku v Karlových Varech. Já bych chtěla moc poděkovat Illuminate a IQOSu za pozvání na fantastickou party, kterou jsem si moc užila. Na tenhle večer se nezapomíná a já se těším na příště. Děkuji za pozvání na Illuminate Night, bylo to skvělé a úžasně jsem si zahrála. Po úspěšném party branči na Občanské plovárně tady máme další akci Illuminate, chystáme ještě mnoho dalších, uvidíte tam skvělý lidi, skvělou muziku a skvělý program. Máte se na co těšit.